Kolegyně, vážení kolegové, chtěl bych vás přivítat na dnešním webináři, který má poměrně průzračné téma. Budeme se zabývat jenom lipázou a amylázou, respektive tím současným doporučením, který z těchto enzymů používat pro akutní pankreatitidu. A částečně se budeme i zaměřovat na to prognostické využití některých jiných marků, zejména pro kalcitoninu a trošku interleukinu 6 v tom rozlišení tíže akutní pankreatitidy. Tedy jak jsem předeslal, tak ta indikace základní pro amylázu a lipázu je akutní pankreatitida a tu definujeme jako 2 ze 3 těchto bodů nebo těchto kritérií pro akutní pankreatitidu. První je bolest břicha. S tím přichází pacient konzistentní s akutní pankreatitidou, to znamená, že je trvalá nebo delší dobu trvající, těžká v levém nebo v epigastriu obecně s akutním začátkem. Často je typická ta iradiace do zad. Tak to je ten první klinický symptom, s kterým pacient přichází. Druhá věc je ta laboratorní, to je teda amyláza nebo lipáza, tak se často prostě ještě furt traduje, že jeden nebo ten druhý enzym má být 3krát vyšší než ta horní referenční mez, 3x URL. A to u amylázy vychází kolem 6 mikrokatalů na litr a u lipázy 3 mikrokatalů na litr. Takže pokud to překoná tyhle hranice, tak máme splněno to druhé kritérium. A samozřejmě teda, když máme klinický obraz a tu laboratoř, tak už dál nemusíme. Máme jakoby diagnózu, nemusíme nic dalšího dělat, ale často tam máme i ten třetí bod, to je kontrastní CT, Contrast Enhanced Computer Tomography, a tam by měl být charakteristický obraz pro akutní pankreatitidu, tedy 3 markery, 3 známky pro akutní pankreatitidu. Dejme tomu teda, že máme už tu akutní pankreatitidu. Když se koukneme na základní patofyziologický proces, jak akutní pankreatitida vzniká, tak je to v podstatě aktivace těch enzymů, které máme ve formě proenzymů, zymogenů. Tady v tom schématu máme tady tu acinární buňku, ta acinární buňka uvnitřní, nebo do toho acinu se produkují ty enzymy ve formě neaktivních proenzymů a většinou ta enterokináza, která je produkovaná střevními buňkami, tady v duodenu střevními buňkami, může jeden z těch hlavních enzymů, trypsinogen, aktivovat na trypsín. A právě se to většinou děje až když se dostane tady ven z toho acinu, až tady v tom luminu duodena. A pokud tam je třeba obstrukce, nebo je tam nějaký impuls virový, že přímo ty buňky zasahuje, nebo nějaký toxický, že tam je třeba alkohol, jako etiologie té pankreatitidy, tak může dojít k té aktivaci enzymů dříve a dochází k tomu rozpouštění, rozkladu těch buněk a případně teda následnému zánětu a případně dalším komplikacím. Tak to je velmi zhruba vysvětlení patofyziologie akutní pankreatitidy, i když je velmi takové zjednodušené a velmi často nevíme úplně přesně ten mechanismus, jak to vzniká. Jak je to časté onemocnění? Poměrně časté. Říká se, že to plní poměrně ty akutní příjmy nemocnic a ta incidence stoupá. Je to velmi významná součást péče o pacienty, jedna z nejčastějších gastrointestinálních chorob, se kterými se setkáváme. Etiologie je zhruba ze 40% biliární obstrukce, zhruba těch 40-35% je alkoholická, minimálně v našich končinách, a v ostatní jako hypertriacylglycerolémie, hyperkalcémie, některé léky, viry, včetně covidu teďka recentně, mohou způsobovat ten zbytek etiologický. Celková prognóza je
zhruba 5% mortalita, celková mortalita, ale výrazně se liší dle tíže, dle toho, jak moc závažná je ta pankreatitida. Pokud je tam sterilní nekróza, tak tady vidíte 12%, pokud je tam infikovaná, tak už 30%, a pokud se to kombinuje s tím multiorgánovým selháním, tak až 45%. Na dalším slajdu si vysvětlíme právě, jak tu tíži klasifikujeme. Podle takzvané atlantské klasifikace, poslední revize z roku 2012, tak máme tu lehkou mírnou pankreatitidu, která tvoří většinu těch pankreatitid, 80%, nemá žádné lokální komplikace, lokální ve smyslu nekrózy, pseudocysty, a nemá systémové komplikace typu selhávání orgánů. Většinou se zhojí ad integrum bez dalších následků, bez dalších třeba recidiv. Druhá, je to takhle po sobě, je středně těžká, která už má nějakou lokální komplikaci nebo dočasně má i nějakou systémovou komplikaci. Dočasně selhávají orgány, dočasně je tady míněno třeba do 48 hodin od toho začátku, nebo trvání prostě toho selhání do 48 hodin. A už tam může být třeba ta nekróza pseudocysta. Samozřejmě v tom posledním, v tom nejtěžším stádiu nebo té tíži pankreatitidy, tak už je tam to selhání orgánů delší dobu. Zase nebudeme zacházet do detailů, je to spíš pak klinická záležitost, my se na to koukáme spíš z toho laboratorního pohledu, ale to selhání orgánů je většinou ten kardiovaskulární systém reprezentovaný nějakým šokem a takovým proxy markerem může být systolický krevní tlak. Potom plíce, selhání plic můžeme detekovat pomocí PO2. U O2 je samozřejmě nutné, aby to bylo arteriální O2, které když je nižší třeba než 8 kPa podle některých zdrojů, tak právě už to splňuje to kritéria selhání toho orgánu, a samozřejmě tam byly PCO2, další marky, není to úplně tak jednoduché. A u kreatininu, nebo u ledvin, selhání dalšího důležitého orgánu, srdce, plíce, ledviny, tak tam s tím zjednodušeným markem vlastně si dovedete představit, že je daleko víc, že je tam cystatin C, že jsou tam nějaké tubulární marky a další možnosti, které nám pomohou. Tak je to 180 mikromol na litr jako jedna z katohodnot, kdybychom si měli jednu z nich říct, která nám řekne, teď selhávají ledviny. Doufám, že všichni vidíme to zjednodušení, ale pro představu nám to snad pomohlo. Jaké orgány mohou selhávat a co si zatím představit. Teď se pojďme podívat na to, jaká jsou současná doporučení na to, abychom používali tu amylázu a lipázu. A jedna z těch hezkých iniciativ, kterou máme v laboratorní medicíně, je Choosing Wisely, kde se odborníci snaží vytipovat ty markery, které nedávají smysl, které je zbytečné nabírat třeba. A vidíte tady podle datace, že úplně jako novinka z poslední doby to není, je to už tady z roku 2016 a jasně tam říkají teda do not test amylase u akutní pankreatitidy, takže neindikujte amylázu akutní pankreatitidy, místo toho dělejte lipázu. To říkají poměrně jednoznačně a my bychom k tomu teda měli dospět na základě argumentace, kterou ještě uvedeme. Zároveň tam zaznívá, a je to taky důležité si uvědomit, a často to tak neděláme, že je to jenom pro diagnózu. Není třeba dál sledovat ten vývoj amylázy, lipázy, nebo teď už jsme se dozvěděli, že jenom lipázy. Je to prostě pro diagnózu a jenom ve specifických případech, jako kdyby tam se zdálo, že se vyvíjí pseudocysta nebo nějaká obstrukce, případně nějaká jako persistence zánětu, tak můžeme si určitě dovolit indikovat toto vyšetření, ale je to spíš u těch komplikovaných, u té většiny, jak jsme říkali, 80% je nekomplikovaných nebo je s lehkým průběhem, tak rozhodně není žádná indikace k tomu, abychom sledovali vývoj toho markeru té lipázy. Se podíváme na to, jak jsme na tom ve fakultní nemocnici, protože pocházím teda ze fakultní nemocnice v Plzni, tak vidíte, že 61%
indikací byla společná, jo, amyláza a lipáza dohromady a u zbytku je jenom amyláza. Téměř se nevyskytují oddělení, která by neindikovala amylázu. Ale jak jsme slyšeli, nemáme ji indikovat, máme indikovat jenom lipázu. Spíše je to taková persistence v různých jako souborech vyšetření, nepodezírám kliniky, že by to nevěděli, to, co teďka říkám, ale zůstává to tam, pojďme to změnit, pojďme se kouknout na to, jak to vypadá kvantitativně. Za posledních 7 měsíců bylo vyšetřeno tady 44 000, 45 000 skoro amylázy. Kouknete tady na amylázu, tak 44 000 a jenom 7441 lipázy. Když to převedeme na tu denní zátěž, tak amylázy děláme 220 za den, lipázy 37 za den. Tak určitě je tam furt ta preference amylázy, je třeba to změnit a převrátit ten poměr, téměř zapomenout na amylázu. Jo, není to, že bychom jako tím nějak trpěli, že by ty stroje se nějak víc ošoupávaly, ale přece jenom je to korunka. Ke korunce je to nějaký čas ztracený tou analýzou a pak ten pocit, jako že děláte zbytečnou věc. Když se koukneme na ty základní charakteristiky amylázy a lipázy, abychom si je porovnali a odůvodnili si, proč je ta lipáza tak doporučovaná, tak díváme-li se na velikost srovnatelná. Zestup srovnatelný za 3 až 6 hodin po začátku těch bolestí. Vylučování, tady trošku rozdíl je. U amylázy se vylučuje ledvinami. To teda i u lipázy, to není ten rozdíl. Ale ta amyláza zůstává v moči. Jo. Vylučuje se tou močí, kdežto ta lipáza se reabsorbuje, takže z toho je tady ten důsledek, že daleko díl zůstává v tom séru pozitivní. Zejména je to představitelné, zejména je to výhodné u pacientů, kteří přijdou později, kteří přijdou prostě, jo, ne každý jde hned s každou drobnou bolestí k lékaři a zrovna u těch bolestí břicha často lidé vyčkávají, zejména u těch lehčích průběhů, tak to vydrží doma, říkají si, to přejde, ale ono to nepřejde a pak musí k lékaři. A když přijdou později, třeba za 2-3 dny k lékaři a ten nabere amylázu, tak ta už může být negativní. Tak to je ten zásadní rozdíl mezi těma dvěma testy. Když se ještě koukneme na tu naší biochemickou část, nebudu rozebírat přesně ten princip, ale je důležité si říct, že ty metody obě se výrazně vylepšily a ta lipáza taky má ty analytické vlastnosti velmi dobré. Tady vidíte tu co jsem to chtěl? Já jsem to chtěl tady vyznačit, tu analytickou preciznost nebo nepreciznost, která je velmi nízká, jenom 3-2%. A ta specifičnost, zejména s tou polipázou, když mluvíme o stanovení lipázy, tak je dobrá, že to stanovuje opravdu jenom ten enzym. A to, co jsem už začal předčasně vysvětlovat, je tady ta intraindividuální variabilita, která je do 10%, je poměrně malá intraindividuální variabilita, takže se u jednoho pacienta, u jednoho člověka v čase příliš nemění ta hodnota amylázy ani lipázy a interindividuální taky zcela srovnatelná u obou dvou a taky poměrně malá. Není tam nějaká velká interindividuální variabilita. Ta změna, o které bychom měli uvažovat jako o významné, ta reference change value je kolem 20%. Jo, 20%, takže taky poměrně malá změna už něco může znamenat. Jak jsme říkali, úplně na tu změnu nedáme, úplně ji nepotřebujeme třeba v případech akutní pankreatitidy, zejména těch lehkých případů, ale když budete sledovat nějaký vývoj třeba u té pseudocysty nebo u něčeho podobného, tam myslet na to, kolem 20% je ta změna, kterou potřebujeme, abychom si řekli, že je to už statisticky významné. No, nikoliv klinicky, ale statisticky významná změna, která zahrnuje právě tu intraindividuální variabilitu a tu analytickou variabilitu. Je to něco navíc, než co je v tom fyziologickém, biologickém pozadí.
Když se přesuneme ke klinickým vlastnostem metod, tak zase to, co mají společného, tak to je, když se koukneme na specifičnost, mají poměrně dobrou specifičnost k té diagnostice, k té diagnóze akutní pankreatitidy. Nad 90% je specifičnost a to, v čem se liší, je senzitivita. A to zase, když si představíme s tím základním principem, který jsme si vysvětlili, že ta amyláza zůstává díl i u těch pacientů, kteří přijdou díl po manifestaci příznaků, tak to nám dává smysl. Zvyšuje se ta senzitivita. U lipázy to ještě zachytím, protože je furt pozitivní, než to u amylázy už ne. Ta už se vyčurala, ta už je pryč. Takže ten hlavní rozdíl je tady v té senzitivitě. Jinak nespecifické zvýšení je často relativně snadno odhalitelné z klinického stavu. Jo. Například i u amylázy, třeba ta slinná amyláza, příznaky pankreatitidy a onemocnění slinných žláz jsou naprosto odlišné. Tam by se neměla tam být žádný překryv. A často i ty další věci, jako jsou tady úrazy břicha, apendicitida a další věci, tak ty mohou se z klinického obrazu odvodit. Tady vidím jednu chybu, co jsem udělal, ale můžeme ji jednoduše napravit. Je to obráceně. Jo? Ta nespecifická zvýšení jsou obráceně, protože ruptura peptického vředu nebo mimoděložního těhotenství, ischemie střeva, některé tumory a renální insuficience jsou k amyláze, kdežto úrazy břicha, apendicitida, diabetická ketoacidóza, alkoholismus, se selhání ledvin, případně jater, je spíš k té lipáze. Ale se omlouvám, to mám obráceně. Hlavně je ta lipáza lepší, tady to mám zvýrazněný, ale trošku se mi to nějak nevešlo na stránku, asi nějaký posun, je u hypertriglyceridémií. U hypertriglyceridémií nebo u těch pankreatitid způsobených zvýšenými triglyceridy, to jsou ty triglyceridy nad 10 mmol na litr, u té alkoholické pankreatitidy a to, co už jsem zdůrazňoval několikrát, u odložených příchodů, přijde-li pacient později. Přesouváme se, snad jsme si vysvětlili teda, že lipáza je ta základní zásadní, kterou bychom měli nabírat. Na amylázu spíš zapomínáme a přesouváme se do té oblasti predikce, do toho rozlišení, jestli ten pacient má nějakou komplikaci, jako je třeba ta nekróza nebo infekce nekrózy, pseudocysta a podobně, nebo třeba to selhání orgánů, prostě rozlišujeme ten lehký průběh od toho těžkého ve smyslu predikce. Chceme, aby ten pacient, který přijde, abychom třeba v prvních 1-2 dnech byli schopni rozlišit, kam se vyvine, protože časný zásah, terapeutický zásah, a do toho se pouštět nebudu, jaké ty terapeutické zásahy jsou, ale je jasné, že rozlišíme-li časně toho, kdo půjde do té těžké pankreatitidy a zahájíme správnou léčbu, tak, nebo intenzivnější léčbu a intenzivnější třeba monitoraci, tak tomu pacientovi prospějeme. Je to důležité rozlišovat predikci, rozlišovat různou tíži a akutní pankreatitidy a my se podíváme na to, jak to můžeme udělat. Jsou to buď to ta skóre různá, která jsou založená většinou na klinických parametrech nebo kombinaci klinických a laboratorních parametrů, nebo ještě častěji parametrů se zobrazovacích metod, asi APAC score, nebo tady to CT score, založené na CT obrazu toho vyšetření, jste někteří z vás už slyšeli. Já jsem tady chtěl jenom zdůraznit jedno další score, PISAP se jmenuje, které tady máme vyjmenované velmi stručně, je to zkrátka z Bedside Index of Severity in Acute Pancreatitis. To bedside mi přijde taky trošku jako nadhodnocené, ale zrovna autoři to tak jako vychvalovali, že je to prostě jednoduché a můžeme to udělat u lůžka, ale jo, je tam urea, je tam Glasgow Coma Scale, Stadium SIRSu, je tam přítomnost výpotku, tak zase jo, třeba na ureu potřebujete laboratoř, většinou ne úplně bedside, výpotek můžete udělat třeba USG bedside, ale ne vždycky
to máte k dispozici, takže ta bedsidenost toho skóre je z mého pohledu trošku diskutabilní, ale relativně asi jednoduché, když to porovnáte s těmi ostatními skóraty. Co je u těch všech skóre dohromady důležité je, že zhruba polovině pacientů to skóre řekne, že bude mít těžký průběh. A my jsme si řekli, že jenom asi u 20, nebo jenom, u 20% pacientů ten těžký průběh opravdu je. Takže říká daleko častěji, že bude těžký průběh, než je realita. A na druhou stranu, když predikuje ten lehký průběh, tak téměř žádný člověk nemá ten těžký průběh. Takže skóre má, nebo tyto typy skóre mají velmi dobrou negativní prediktivní hodnotu. Pokud řeknou, zařadí toho pacienta do té nízkorizikové části, tak si jste téměř jistí, že nebude vysoce rizikový. Tak snad se mi to podařilo vysvětlit. Tady máme ještě ukázku právě z této studie, která mluvila o 60 pacientech. Rozhodně to není velká studie, je to jenom spíš na demonstraci použití těch skóre. U 60 pacientů s akutní pankreatitidou, z nich asi 23 mělo ten těžký průběh a tím skórem, které rozlišovaly ten těžký průběh, to bylo nad 3. Každý z těch parametrů URA, GC, SIRS, věk, výpotek má 1 bod a když jsou 3 a více těchto kritérií splněny, tak máte BISAP nad 3. A vidíte tady ROC křivky, tedy tu vztah mezi senzitivitou a specifičností. Ta nejlepší výsledky by byly někde tady v tom levém horním rohu, takhle nejvíce klenutá křivka. A když se kouknete třeba na to CT score, tak nic moc. Když se kouknete na Apache a ten Ranson, tak jsou furt tady v té nižší části, to je ta modrá a to je ten Ranson, to je ten Apache. A ten BISAP jim tady vychází o trošku líp, zejména tady v této části, o trošku líp než ty ostatní. Co je zajímavé tady, samotný prokalcitonin, který tady jsem, tak má taky poměrně dobré diagnostické vlastnosti v tom rozlišení těžké a lehké pankreatitidy, zejména teda v té specifičnosti, že zejména si ty nízké hodnoty budou mít velmi dobré vlastnosti. Když se na to podíváme podrobněji, tady zrovna přidáváme ty další markery, kromě toho prokalcitoninu, tím základním, který se zmiňuje v každé literatuře, je CRP. A tady vidíte to porovnání, zase, že čím víc to bude doleva nahoru, tak tím je to lepší metoda. Tohle je CRP, tohle je interleukin 6. Máte tu i vyjmenované ty senzitivity specifičnosti. Specifičnost velmi dobrá u toho interleukinu 6. Když porovnáte o 90 a 74%, senzitivita taky 92% u interleukinu 6, 84% u CRP, takže opravdu vychází to líp. Ještě je dobré si zmínit ty cutoff hodnoty, že u CRP je to 150 mg na litr, u interleukinu 6 je to 50 těch nanogramů na litr. Tak to si jenom uvědomit, že to nejsou úplně nějaké jako extrémní hodnoty, je to zvýšené, ale nejsou to žádné extra hodnoty, zejména u toho interleukinu 6. Tak to je rozlišení středně těžké a těžké pankreatitidy, akutní pankreatitidy pomocí CRP a interleukinu 6, to je metaanalýza, takže tam už ta váha dat je větší. Když už se nebudeme pouštět do dalších nějakých podrobností a shrneme to, tak můžeme říct, že CRP má nějaké postavení v tom rozlišení, zejména se používá ta cutoff hodnota 150 mg na litr, ale určitě si dovedete představit, že čím budeme mít vyšší tu cutoff hodnotu, tím bude větší specifičnost a podobně. Při takovéhle cutoff hodnotě rozlišujeme ten lehký a těžký průběh
s pozitivní prediktivní hodnotou 78% a negativní prediktivní hodnotou 79%. Čím díl to je od začátku, tím lepší to má vypovídací schopnost. Tak samozřejmě pak už ztrácíte ten náskok časový, který potřebujete získat právě tím laboratorním markerem. Když se koukneme na prokalcitonin, tak tam máme dvě cut-off hodnoty, které se zmiňují. První je větší než 0,5 mikrogramů na litr. A při této hodnotě do jednoho dne od přijetí, při této hodnotě máme senzitivitu 81, specifičnost 86, takže poměrně pěkné hodnoty. Málo se teda publikuje to, jaká je tam negativní prediktivní hodnota. Předpokládal bych i podle těch ROC křivek, že pokud bude nízký prokalcitonin, tak zase můžeme využít to, že to bude pravděpodobně člověk, který nebude mít špatný průběh, podobně jako u těch klinických skóre. Pak je tu druhá hodnota, která se objevuje v literatuře, a to hodnota 3,8. Takhle relativně jako přesná hodnota 3,8 a specifikováno je to během prvních 96 hodin po přijetí. A ta je už ale ne na rozlišení úplně toho lehkého, těžkého průběhu, ale přímo na detekci pankreatické nekrózy. Trošku specifičtější, když samozřejmě ta nekróza už je minimálně středně těžký až těžký průběh. A tam je poměrně dobrá senzitivita, zachytí to většinu těch případů nekrózy, ale specifičnost zase při té hodnotě nic moc, nižší než 80%, protože prostě to bude zvýšené, bude prokalcitonin zvýšený i u lidí, kteří tu nekrózu nemají. U interleukinu 6, zmiňovali jsme to na předchozím slajdu, byla tam ta cut-off hodnota 50, někde se uvádí 150 právě třeba na infikovanou nekrózu pankreatu. Jo. Si vzpomíná někdo na ten úvodní slide, tak nekróza a infikovaná nekróza mají výrazně jinou mortalitu. Jo. Infikovaná nekróza je určitě velká komplikace, která sníží ty výhledy pacienta na dobrý konec nebo na brzké uzdravení. Prima. Pojďme k závěrům. To bylo zhruba všechno, co jsem vám chtěl říct. A když to shrneme, tak pro diagnostiku akutní pankreatitidy bychom měli nabírat jen lipázu. Na amylázu spíš zapomenout, nebo ve výjimečných případech. A ty teďka nebudeme rozebírat, ať si to neskomplikujeme na začátek. A to vyšetření nemusíme ani rutinně opakovat, zejména u těch lehčích průběhů. Stačí nabrat jednou na začátku k diagnostice, pak už neopakovat. Pro prognózu můžeme použít několik markerů k identifikaci pacientů s těžkým průběhem. Můžeme použít CRP s relativně teda nízkými klinickými diagnostickými vlastnostmi, PCT a interleukinin 6 s těma cut-off hodnotama 0,5 a 50, 0,5 pro prokalcitonin a 50 pro interleukinin 6 nám pomoci můžou a ty diagnostické vlastnosti už jsou o něco lepší než u toho CRP. A pak můžeme jít až do té detekce infikované nekrózy, takže když máte klinické podezření na infikovanou nekrózu, tak prokalcitonin 3,8 a interleukinin 6 150 by nám mohly být tou oporou k tomu, abychom zjistili, jestli tam ta infikovaná nekróza je nebo není. A to bylo všechno. Děkuji za pozornost